úloha. Platit, platit a platit. Tak to vypadá, že jsme zvládli technické třinky a do startu nám zbývají poslední chvíle. Náramně si to užíváme, máme ještě jeden lehký problémeček, jak se podíváte tady na to kolo, tak je to snadno odhalitelné. To je to kolo, které nás včera předběhlo nějakých 100 metrů. A než nám upadlo, mechanici dělají, co můžou, aby jsme vrátilo nám dohušťování, protože se nám bude do písku moc hodit. Zatím máme provizorní řešení, tak aby jsme prošli technickými a snad se nám to podaří zvládnout, aby jsme nemuseli do dun jen s 3 kolama. Takže držte nám palce a fanděte nám, budeme to potřebovat. Toto je ukázka toho, když to přeženete s výkonem. Tady je vidět ta síla, která se přenesla z motoru právě do téhle kloubové tyče a jde vidět, že ta tyč to neunesla. Takže my budeme trošku ubírat výkonu, trošku ubírat síly na motoru, ale pevně věřím, že nám to neubere na rychlost. Vítajte v mojej prípravovni na roadbook. Takže čaká nás 5 etap, ktoré budú mať celkovú dĺžku nejakých 2255 km, z toho rýchlosti budú nejakých 1400, spojovačky okolo 900. No a novinka je to, že spojovačku prvýkrát budeme robiť nie podľa roadbooku, ale budeme to robiť pomocou elektronického roadbooku GPS-ke. Uspravevateľ nás potešil, máme zhruba 24x5 zmien, takže tie treba vlastne aplikovať a zmeniť si ich vo vlastnom roadbooku. No a bude mi to trvať zhruba asi nejaké 3 hoďky, kým si z toho urobím peknú umalovanku, na to mám farbičky, nožnice, čokoľvek potrebujem. No a potom, aby ste ešte videli, tak asi tu niekde sa budeme pohybovať v priebehu našich krásnych 5 dní. Takže držte nám palce a ahoj.